Pomocí klávesy Shift označte skupinu listů se jmény leden až prosinec. Vše, co budete dělat v aktivním listu leden, se tak udělá i v dalších 11 listech skupiny. Postavte se do buňky C13 a vytvořte do ní požadovaný vzorec za pomoci aritmetických operátorů, adres buněk a nastavení absolutního odkazu. Vzorec potvrďte tlačítkem Zadat. Tento vzorec následně skopírujte do schránky. Označte další buňky, ve kterých je požadován principiálně stejný vzorec. Protože se jedná o buňky dvou nesousedících oblastí, musíte při označování použít klávesu Ctrl. Do označených buněk vložte obsah schránky. Obsah schránky se díky označení skupiny vložil i do dalších listů.